Ahoj, děti, já jsem pan Zamyšlení a přemýšlím, o čem si to dneska budeme povídat. A vidím, že tady máme jednoho významného muže a ten se jmenuje Jan Hus. A ať myslím, jak myslím, tak jsem zatím nic nevymyslel. Ale já jo. My jsme kamarádi Igráčka. Ha, jsem Smíšek. Tohle je pan Zamyšlený. A společně vám dneska přečtem něco o Janu Husovi. Takhle Jan Hus vypadal. Přibližně. Tady je na kazatelně. To je takový ten výstupek, kde se káže lidem. Tady, uhni Zamyšlený, tady se údajně narodil. Údajně znamená prý, jo? Je to v Husinci u Prachatic. Rodný dům. Jdeme dál. Co se mu to stalo? Ha! On měl nějaký špatný osud. Aha, tady vypadá, že hoří. Jejda, upálení Jana Husa. Kde to bylo? Kostnice na sklonku 15. století. Jejda, takže ten Jan Hus, ten kazatel, kázal a kritizoval, až se to někomu nelíbilo, asi. A potom ho někam pozvali, asi do té kostnice. A tam ho upálili. Tak, děti, přečteme si o husických válkách a Janu Husovi. Husické války. Po smrti Karla IV. Za vlády jeho syna Václava IV. Prožívala naše země úpadek. Úpadek je jako, že upadla. Ano, upadla směrem dolů. Špatně tady bylo. Šlechta bojovala s králem i mezi sebou. Zemi postil mor, život chudiny se zhoršil. Chudina byli chudí lidé. Církev nesmírně zbohatla a ovládala každodenní život lidí. Mnozí kněží žili v přepichu a neplnili své povinnosti. Odpor vyvolalo i prodávání odpustků. Jo, to jsou ty papírky, za který platili lidi, když třeba něco provedli, že? Ano, přesně tak. Tomu, kdo si odpustky od církve koupil, měly být odpuštěny jeho zlé skutky. Mezi kněžími však byli i takoví, kteří žádali nápravu. Požadovali, aby církev byla opět chudobná, to znamená chudá, a sloužila lidem. Nejvýznamnější osobou v boji za nápravu církve byl mistr Jan Hus. Tady máme kresbu mistra Jana od Mikuláše Alše. Mistr Jan Hus se narodil v chudé rodině v jeho českém městečku Husinec. Vystudoval Karlovu univerzitu. Jo, tu univerzitu Karla IV. A stal se profesorem. Tehdy byl označovaným titulem mistr. Později byl také vysvěcen na kněze. Takže to byl profesor a kněz. Dobře si uvědomoval rozdíl mezi slovy Bible a rozmařilým životem církve. Psal spisy a kázal v Betlémské kapli v Praze. To je u národní třídy, ano? Na jeho kázání se sjížděli lidé zdaleka. Církev poznala, že by Hus mohl být nebezpečný. Chudí ho nadšeně poslouchali, ale bohatí se cítili ohroženi. Báli se o své bydlo. Kvůli Husovi byl v Praze vyhlášen zákaz církevních obřadů, jako byl křest nebo pohřeb. Křest znamená, že se křtí dítě, když se narodí. Pohřeb všichni víme. Hus opustil město, aby obyvatelům Prahy nestěžoval život. Žil potom na venkově, kde nadále psal a kázal. V roce 1414 přijal Hus pozvání na církevní sněm do Kostnice.
Tady vidíte středověké město Kostnice na sklonku 15. století. Na území dnešního Německa, kde měl svoje myšlenky vysvětlit, římsko-německý císař Zikmund Liška Ryšavá se přitom zaručil za jeho bezpečnost. To znamená, že mu slíbil, že se mu nic nestane. I přes tento slib byl Hus po příjezdu do Kostnice uvězněn a nedostal žádnou možnost obhájit svoje myšlenky. Když mu církevní sněm nabídl, že si může zachránit život odvoláním svého učení, Hus to odmítl. 6. července 1415 byl mistr Jan Hus za hradbami města Kostnice upálen. Strašná smrt. Den upálení Jana Husa je dnes státním svátkem České republiky. 6. července 1415. Upálení mistra Jana Husa. Jenský kodex, to byla kniha. A v Kostnici. Ti církevní hodnostáři na tom sněmu, ano, ti se ho ptali nebo nabízeli mu, že může své učení odvolat. Ale Hus neodvolal a odtud známe zvolání odvolej, neodvolám. Tak a co se stalo dál? Husitské bouře. Lidé, kteří se hlásili k učení Jana Husa, si začali říkat husité. Spojovali je symbol kalicha. Kalich, symbol husitů. Zajímavost. Kalich představuje přijímání podobojí. Podobojí znamená přijímání hostie, což je chleba, což je tělo páně. Pro vysvětlení hostie, to jsou takové ty oplatky, které se vkládají věřícím při bohoslužbě, ano, nebo po bohoslužbě. Takže pokud jste někdy byli v kostele a viděli tam lidi, jak stojí v řadě a od kněze dostávají něco do úst, tak to dostávali hostii, čili chleba, čili tělo páně. A také mohli pít víno z kalicha, což je krev páně. Takže tělo a krev páně. Během bohoslužby pro všechny věřící. V tehdejší době totiž přijímali víno z kalicha jen kněží. Kalich se proto stal znamením rovnosti všech lidí. K husitství se hlásila část šlechty, měšťanstva, ale nejvíce chudina. Neklid v našich zemích narůstal. Na venkově rozhořčený lid plenil kláštery, vyháněl kněze z far, ničil vzácné vybavení kostelů. V Praze lidé vyhodili nenáviděné katolické radní z oken radnice. Tomu se, myslím, říká defenestrace. V téže době umírá Václav IV. A začínají mnoho let trvající husitské války. V jižních Čechách si husité vybudovali opevněné město Tábor. V něm si měli být všichni lidé rovni a žít podle Bible. Odevzdaný majetek měl být použit k dobru všech. To mi připomíná jednu myšlenku, takovou kolektivistickou, která se mi vůbec nelíbí. V Táboře si zpočátku byli skutečně všichni rovni. Na náměstí stály kádě, kam přicházeli husité
kam přicházející husité házeli všechny svoje peníze a šperky. Už na podzim roku 1420 se však ukázala, že rovnost všech byla jenom sen. Někteří táborité začali vybírat peněžní dávky od vesnických poddaných z okolí a stávali se tak feudálními pány, bohatnoucími z vlastnictví půdy. No, takže co myslíte? Funguje mezi lidmi myšlenka rovnosti? Funguje mezi lidmi, že všichni lidé jsou si rovni? Zamyslete se, a co znamená sousloví? Všichni lidé jsou si rovni, jen někteří si jsou rovnější. Roku 1420 bylo při cestě do Tábora u obce Sudoměř několik stovek husitů v čele s Janem Žižkou obklíčeno, dobře vyzbrojenou panskou jízdou. Husité využili svoje vozy a opevnili se na hrázi rybníků. Silnějšího nepřítele se jim podařilo úspěšně odrazit. Bitva u Sudoměře byla první z mnoha husitských vítězných bitev. Husité byli totiž skvělí bojovníci. Oni neměli příliš jako početnou družinu nebo úžasné zbraně, ale měli odvahu a měli i tyto zbraně. Byly to zbraně husitů vyrobené ze zemědělského nářadí. Šídlo, kopí s hákem, řemdych, sudlice, ušatá, kropáč a cep. A tím se do nich pustili husitské vojsko. Velitelé husitského vojska se nazývali hejtmani. Hele, a nejsou náhodou hejtmani teďkon v nějakých městech? Ano, jsou. Základem husitské armády byly bojové vozy s pěchotou. Pěší bojovníci bez koní. Z vozů husité sestavovali na bojišti vozovou hradbu. Ta vznikla tak, že se vozy srazily těsně k sobě a spojily se řetězy do tvaru obdélníku, takže sloužily jako takové opevnění. V mezerách mezi vozy byla umístěna děla. Kromě děl užívali husité také první ruční střelné zbraně, takzvané ručnice. Pro boj zblízka sloužily cepy, sudlice nebo kopí. Tyto zbraně byly vyrobeny ze zemědělského nářadí. Vojáky doprovázely ženy i děti. Významné postavení měli husitští kněží, kteří kázali bojovníkům a vedli je do bitev. Znáte zvolání "Ktož jsou boží bojovníci"? Tak to pochází z husitské doby. Často ti nepřátelé, kteří husity jen slyšeli toto zvolání nebo tuto píseň, otočili se a utekli. Takovou pověst statečnou měli husité. A tady máme jednoho bojovníka. Byl to Jan Žižka z Trocnova. Pocházel ze chudého šlechtického rodu z jižních Čech. Přijal husovo učení. Přidal se k husitům a stal se jejich vojevůdcem. Nikdy nepoznal porážku. Všechny bitvy, které vedl, skončily vítězstvím husitů. Husitská vojska vedl i jako úplně slepý až do své smrti v roce 1424. Jo, myslím si, že má v Praze památník. No to bude asi na Žižkově. Tam je takový památník, myslím, že se mu říká Vítkov, a tam je takový kůň, a jezdecká socha, na něm je nějaký bojovník. To by mohl být ten Jan Žižka. Ano, to je on, já jsem ho tam viděl. Nikdy nepoznal porážku, to už jsme četli, a Žižka byl mezi husity oblíbeným a uznávaným vůdcem. Proto si po jeho smrti část husitských vojsk říkala sirotci. Jan Žižka zemřel při obléhání hradu u města Přibyslavy nedaleko Havlíčkova Brodu. Místo jeho smrti dnes připomíná památník zvaný Žižkova mohyla. Tady máme kresbu od Mikuláše Alše. Je to Jan Žižka, udatný bojovník. Velkou zbraní husitů bylo jejich nadšení a přesvědčení, že bojují za správnou věc.
To chybělo křižákům, vojákům, kteří byli najímáni do boje proti husitům. Křižáci. To je teda Žižka, Jan Žižka, husité, křižáci, katolíci, Jan Hus. Už se v tom nějak nevyznám. Neboj, to není těžký, to je lehký. Hlavní je si pamatovat Jana Husa, Betlémskou kapli, odpustky, 6. července 1415, Jana Žižku z Trocnova a například nějaké tyto zbraně. Boj husitů s křižáky si povíme zase příště. A příště nás čeká také jedna důležitá bitva, a to byla bitva u Lipan. A nemyslete si, že to nějak dobře dopadlo. Tak. Domácí úkol. Domácí úkol, pracovní sešit, strana 19. Ano? Tak. Křížovku. Číslo 2. Číslo 3. Zkuste vyřešit. A teď se s vámi rozloučí pan zamyšlený. A pan veselý. Ahoj. A je mi nějaké vedro. Neboj, budeš mít brzy sochu. Ahoj. Bitva na Vítkově mezi husity a křižáky. Toto je pečeť táborské obce, město Tábor. A toto je pomník Jana Žižky na bojišti u Sudoměře. A zde vidíme katolíky. Na straně katolíků byli ti křižáci a křižáci bojovali s husity. Takže Jan Žižka a Jan Hus byli vlastně takoví vzbouřenci proti katolíkům. Ano? A těm Jan Hus a Husovo učení leželo hodně v žaludku. Hodně, hodně, hodně. Nemohli papat, tak byli naštvaní.